Kapitola, sčítání 6+, plus, 5+, plus, odčítání 14-15-strana minus minus, 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla. Jdeme na to. 6 a mám postupně dopočítat až do 14. Měl bych se zastavit na desíce. 6+, plus kolik mě chybí do 10 plus 4 a od desítky do 14 ještě 4. A tohle vypadá na zajímavý rozklad. Kdybych tohle sečetl, kolik přičtu na jednou? 4 plus 4 rovná se 8. Takže tohle je rozklad, který mě pomáhá, když budu počítat příklad 6 plus 8. Další dlouhé dopočítávání. 5, pozor, 5 a znova do 14. Čili zastavíme se na desíce, čili to je 5 plus 5 a do 14 ještě 4. U čeho mi to pomůže? 5 plus, a když tohle bych sečetl dohromady, 5 plus 4, 9. Čili u příkladu 5 plus 9 bych použil tento rozklad 5 plus 5 plus 4 rovná se 14. Ještě jeden příklad. Od 6 dopočítáme do 11. Zastavíme se na desítce 6. Kolik chybí do 10? Samozřejmě 4. A ještě do 11 1. Tento rozklad nám pomáhá v příkladu 6 plus 5. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Další příklady již zvládáte sami.